Ahojte, hezký den všem a vítám vás u dalšího videa. Tak, dneska mrkneme na BTC na denní grafu, týdenní grafu, podíváme se na Bitcoin dominanci a rád bych tady lehce nakousnul i třeba ten fakt, víte moc dobře, že já třeba se překláním víc k tomu, že to celé, co se na tom grafu děje aktuálně, je spíš reakumulace než distribuce, protože na konci reakumulace by měl pokračovat uptrend, měl by pokračovat bull run. Na konci distribuce začíná bear market a víceméně ta aktuální situace u BTC je taková, že my nejsme samozřejmě v trendu, což řešíme skoro v každém videu, ale my nejsme v bull marketu, nejsme v bear marketu, my aktuálně jdeme do strany a formujeme nějaký sideways range, to znamená, tak se k tomu trhu musí přistupovat na krátkých timeframes i na vyšších timeframes a chci vám právě ukázat srovnání s historií, protože tady těch podobných sideways range na tom grafu pár máme a i když třeba nemám rád fraktály, nesnáším, když někdo vezme prostě analýzu typu vezme toto a pak to celé dá semka s tím, že se to zopakuje. To je fraktál a na fraktály nevěřím, ale věřím na určitou podobnost, prostě to, co ten graf dělal v historii, tak je velká pravděpodobnost, že to bude opakovat. Nemusí to být jakoby úplně tík za tíkem, nemusí to být pohyb za pohybem, ale ten princip, to chování jakoby jeho. A chci vám právě ukázat, jak se BTC chovalo třeba v bear marketu v roce 2018, 2019 a podobně. A proč osobně jsem stále bullish long term. A myslím si, že třeba do konce roku ta šance na nové all time high je tam mnohem větší, než šance, že půjdeme třeba pod 30. A chci vám ukázat právě, proč si myslím, že ten bear market by aktuálně začít s největší pravděpodobností neměl, i v porovnání třeba s Bitcoin dominancí a dalšíma vlastně věcma, které jsou podle mě aktuálně klíčové. Takže, v rychlosti, dostává se ke mně ještě, za to moc děkuju, dostává se ke mně hodně analýz třeba od ostatních analytiků nebo traderů a podobně. Nejčastěji, co mi kluci posílají, tak je Alessio Rastani analýzy. A chci jenom ukázat jednu věc, protože jak je na něco hodně dotazů, tak jsem vždycky rád, protože to pak můžu projít ve videu. Řeší se hodně Moving Average 21, která víceméně v principu bull marketu Moving Average 21 funguje velmi dobře, protože ten trend, který pokračuje, tak má tendenci se k té 21 přiblížit a pokračovat v trendu. Problém ale u tady těch Moving Average a Ichimoku, MACD a něco všechno, u všech tady těch spožděných indikátorů, je ten, že oni fungují dobře v trendu, ale nefungují dobře v range. A my teďka nejsme v trendu, my teďka nejsme v bull marketu ani bear marketu, my jdeme do strany. A proto vlastně všechny tady ty indikátory, které jsou spožděný, tak mají tendenci vás spíš dostat na opačnou stranu a víceméně vás napálit, protože pokud se rangeuje, tak ranging je jenom o tom prostě co nejvíc lidí zničit, co nejvíc lidí zdeptat, a donutíte jí do shortu na 40, donutíte jí do longu na 55 a obchodovat to jako trend. To znamená, ano, překonáme trendovou rezistenci super long a nové all time high. Jo, propadneme pod support, short, nové low. Ale víte moc dobře, jak ten range je prostě nevyzpytatelný a je to totální fuckery do strany, která jenom vyjebává, prostě jedna strana vyjebává s druhou. A pokud člověk je třeba jak day trader, scalper, tak je to super, ta volatilita je tam dobrá. Ale pokud je to nějaký swing trader, tak tomu trhu musí přistupovat jako k trhu, který rangeuje. Já ho chci ukázat potom právě z minulosti, co to znamená a na co si dát pozor. Takže podle mě moving average třeba, co koukal na to video, tak tam se myslím srovnával pohyb v roce 2017 s tím, že klasický, samozřejmě klasický pohyb u BTC v bull marketu je 30% korekce, 30 až 40%. Altcoiny mají korekci většinou 60 nebo 70 až 80%. Jo, vždycky ty alty prostě budou mít tu korekci mnohem hlubší než BTC. Ale my nemůžeme vycházet aktuálně z toho, jak se chovalo třeba BTC v roce 2017, když mělo to MA pod sebou, protože to byl trend. A my teďka v trendu nejsme, to znamená, že BTC je pod MA21, je to velký problém? Není, upřímně, jo. Protože my byli jsme nad MAčkem, propadli jsme pod, tady zase všichni panika, že, short, sell, tady jsme se dostali nad MAčko, otestovali, vytvořili jsme nové all time high, tady jsme propadli během tří svící zase pod. A pokud ukazuje něco takhle zkreslení informace, tak upřímně bych tomu nedával jinou váhu, než si třeba vzít nějakou poslední hodnotu a podívat se, kam vychází aktuálně ta MAčko, protože hodně tradeů to sleduje, to znamená hodně tradeů, který třeba teďka longují, tak tady budou chtít zavírat pozici. Ti, co shortují, budou zase třeba čekat na short u MAčka, ale to je celé. Jo? Není to tak, že to, že to MA je teďka nad náma, že musí začít bear market. Jakýkoliv indikátor, který je spožděný a ten trh jde do strany a my jdeme do strany. My jsme v tomhletom range už rok. Skoro rok prostě. My jsme, i když to vypadá jako hrozná akce a všechno možné, tak víceméně my jsme se skoro rok u toho BTC nehnuli. A proto právě ty indikátory, které jsou trendové, tak tady v těch fázích prostě nefungují. Takže nedávat tomu nějak extra váhu, jo? Nespoléhat na to, že se to chová stejně jako v trendu. Nejsme v trendu. To je první věc. A potom projdeme, chci vám ukázat ještě srovnání s historií teďka a pak se podíváme na Bitcoin dominanci, protože
Aby začal bear market, mě tam prostě nedává aktuálně smysl chování Bitcoin dominance. Takže teďka, jenom v rychlosti, ukážu vám pár zajímavostí z historie, protože já víceméně, jak jsem říkal, neobchoduji fraktály, ale mám hrozně rád grafy zpětně, kdy vlastně vidíme, jak se ten graf choval, jak dlouho mu trvala konsolidace, co se dělo s Bitcoin dominancí. A víceméně, pokud někdo sleduje třeba jenom graf BTC USD, tak si myslím, že mu uniká strašně moc informací a není schopný si držet právě nějaký odstup a držet si právě takový ten pohled jakoby nestranný, kdy aby ten trend pokračoval, tak podle mě musí víc grafů prostě hrát dohromady a to řešíme víceméně tady v každém videu. Jde o to, že když se podíváte třeba long term na graf, já tady nemám úplně ten nejstarší graf, jo, mám tady Binance, takže to Binance tady myslím od roku 2016, možná 17. Jsou tam i starší grafy Bitstamp a podobně, ale principiálně pro tuhle analýzu chci ukázat důležitou věc, protože pokud bychom byli aktuálně v nějaké distribuci a BTC by formoval top a začal bear market, tak by to bylo poprvé v historii, kdy ten top trvá takhle dlouho, protože vždycky, když vlastně začal u BTC nějaký, řekněme, vemte si vždycky, máte trend, který je strašně krátký, trend je vždycky prostě třeba desetina nebo šestina doby, kterou trvá nějaký sideways range, protože ten trh je stále maličkatý a vy prostě, abyste mohli v BTC pokračovat třeba řeknu nějakých 150, 250 tisíc dolarů, tak musí proběhnout nějaká nová reakumulace. A ta reakumulace musí trvat strašně dlouho, abyste byli schopni ten kapitál nabrat. Jo, bylo to stejné v roce 2018, bylo to stejné v roce 2019. A víceméně každý ten sideways range, před kterým následoval nějaký trend, to znamená vlastně tady neuvěřitelný trend v roce 2017, nebo i hodně solidní trend v roce 2019, tak ty trendy trvají třeba 3-4 měsíce, jo, potom v krátkosti. Ty trendy od momentu, kdy fakt dojde k tomu breakoutu a ten trend začne najednou vytvářet jakoby už fakt ty ideální nový high, ideální nový minimum. A pokud se to srovnám vlastně ten cyklus z té historie, tak ty trendy mají tendenci většinou trvat třeba, nevím, 3-4-5 měsíců, ale ty konsolidace mají tendenci trvat třeba rok, rok a půl a podobně. Když si vezmu konsolidaci v roce 2018, tak trvala nějakých 460 dní, když si vezmu konsolidaci v roce 2019 až 2020, tak to trvalo taky nějakých 469 dní, to znamená nějakých 460-470 dní. Teďka, samozřejmě tohle je extrapolace z minulosti, takže nemusí to být úplně prostě, že 20. června, 20. june, 20. června BTC dojde k čáře a vystřelí, ale abyste zhruba věděli, jak dlouho nás tady ten range ještě může prudit a jak dlouho BTC ještě může vysílat ty falešné signály. A víceméně nám vychází, pokud si vezmeme právě ten stejný časový úsek, tak nám vychází dokončení korekce někde kolem června, někde kolem léta prostě. Jo, většinou v tom květnu bývá nějaký silnější sell-off, sell in May and walk away, to se potvrdilo zatím asi každý rok, ale od toho června do října, listopadu si myslím, že BTC bude trendovat ke konci roku. Do léta si myslím, že trendovat nebude, upřímně, ani up, ani down, myslím si, že ten range bude zamčený. Teďka třeba ten můj přístup je basic takový, že dokud je BTC na 40, tak samozřejmě převažuje bull market všemi deseti. Pokud propadneme po 40, tak samozřejmě ta pravděpodobnost toho bear marketu se zvyšuje. Ale my jsme v range stále a i když třeba osobně bych nerad viděl jít BTC po těch 40, tak i kdyby se cokoliv stalo a BTC šel po těch 40 a šel třeba na nějakých 35 až 30 tisíc USD, tak stejně jakoby to není, není to prostě podle mě jako dostatečný signál k tomu z toho trhu prostě exitovat jako splašení nebo nějak hledat únik ze všech pozic, protože ta pravděpodobnost toho bear marketu by se zvyšovala, ale stejně tam potom bude potřeba strašně moc věcí ještě, aby se ten bear market potvrdil. A jak říkám, my nemůžeme vycházet z toho, že něco trenduje, protože my od aktuálního all time high jsme neměli žádný pullback. A víceméně tohle je nějaký basic rozbor, který nám aktuálně BTC dává nejlepší support levely, který prostě tady máme, a to je kolem těch 40 plus kolem těch, já nevím, 33 tisíc USD. To jsou dva hlavní supporty na tom týdenním grafu. Rezistence potom projdeme, ale basically chtěl jsem vám ukázat tady to, kdy vlastně ten časový úsek nám vychází vyloženě do léta, kdy BTC může fakt ještě do té doby rangeovat. A když se podívám zpátky na ty předchozí právě sideways range, to znamená, že my se vrhneme teďka na tuhle oblast a tuhle oblast, tak ten ranging není tak úplně složitý, jak se zdá. On totiž má určité tendence. Když něco rangeuje, tak to má většinou tendenci jít buď to na 50 nebo 6.8 Fibonacciho level. Já třeba používám nejradši na range tady ten klasický range low, range high a pivot. Pivot je v polovině vlastně toho range. Tohle je to, co používám dnes a denně.
a slouží mi to jakoby hodně dobře. Mám tohle jsou levely, které mám nejradši úplně. Ale pokud něco rangeuje, tenhle třeba denní graf, ať je to líp vidět, tak má tendenci vždycky ten pullback být ostrý, agresivní a má tendenci nachytat většinu právě traderů na opačnou stranu. A abyste nachytali většinu traderů na opačnou stranu, tak ten odraz takový prostě být musí, protože ten, kdo čeká s longem, kdo je většinou na range low, máme tady nějaké range low, máme tady otestování, ten, kdo je u range low bearish, tak vám garantuju, že ten člověk už to tady prostě nedá psychicky. Protože on tady je bearish, on tady všechno prodal třeba někde, lehce nad dnem. Pak je tady ten agresivní odraz, který prostě nemá žádný pullback a furt to valí a ten borec už to prostě psychicky nedá a tady začne najednou nakupovat, protože překoná se většinou nějaká trendová rezistence, jo, něco takového. Je tam solidnější volume, protože se podíváme, tak to volume tady je hodně fajný. Ale nesmí se zapomínat na to, že je to range. To znamená, pokud by tohle byl trend, překonali jsme tady nějaké předchozí high za podpory rostoucího volume, tak ten range je rozbitý. Jo? Náš range je rozbitý a jede trend a to už je potom buy the dip. Ale u těch rangeů se to obchoduje prostě jinak. U těch rangeů se to obchoduje tak, že vy musíte být na spotku musíte být bullish, na vršku nebo na nějakých rezistencích musíte být bearish. A to, co se vyplácí úplně ze všeho nejmíň, tak je vždycky longování pullbacku v nějakém range. A ten range, ať je to denní graf, týdenní graf nebo 4-hodinový graf a podobně, tak má tendenci právě na tu 50 až 6 na 8. Já vám to ukážu ještě jinak. A já jsem to vzal opačně. Takto. Toho předchozího pohybu. To znamená, pokud mám nějaký sell-off, kontinuální sell-off, který prostě nemá nic, až konečně odraz, překonání nějaké trendové rezistence a pokračování up, tak většinou ta tendence je taková, že se jde k té 50 až 6 na 8. No a potom právě tady se zase nachytá spoustu lidí na opačnou stranu a snaží se longovat potom ten pullback, protože si myslí, že začíná už teďka ten trend. A ten trend nezačíná, dokud se nepřekoná nějaké předchozí range high. Jo, dokud se nepřekoná, trend is your friend. Prostě obchodujete range, obchodujete to, co vidíte. A to se platí i naopak, zase. Jo, jak máte tady ten nový leg down, vezmete si hladinu, vidíte, že 50 až 6 na 8 vychází. To byl časy na 8000 dolarů. A víceméně takhle ten range se chová, že vždycky, když máte sell-off, potom přijde agresivní odraz, který prostě nemá žádný pullback. A podle mě ta situace u BTC bude velmi brzy úplně stejná jako dřív, protože ty range se takhle chovají. Tam víte, že vlastně ten range má jednu společnou věc, kdy vytvoří nějaké vyšší high a vyšší low a pak už se prostě nezastaví a pak už to valí. Jo, tady taky prostě vytvoří vyšší high, vyšší low a pak už to nezastavíte. A právě tím, že ten range je tak rychlý, ten pohyb, tak to vyvolá právě to FOMO zase. To stejně jako tady lidi, co shortují teďka 40, 42, ti sami budou longovat 50, jo. A je to právě kvůli tomu, že ty range takhle psychicky působí. Když se podíváte třeba na ten rok, teď se podíváme třeba na tenhle ten segment, tady v tom roce 2019, 2020, tak princip je stejný, jo. A myslím si, že bude lepší vzít, můžeme buď to vycházet víceméně odsud, z toho aktuálního topu, klidně může být, 6.1.8. Mně se třeba tady líbí spíš ten Elliott Wave Count se zkrácenou pětkou, že tady to mi přijde jako pátá vlna, ale to je jedno, jo, je to principálně je to jedno. Vezmete si prostě ten předchozí pohyb a většinou ta tendence jít na 50 až 6.1.8. Tady třeba to šlo na 7.8.6, potom byl zase sell-off, nové low. Znovu potom pullback, tady ten pullback si pamatuju moc dobře, kolik lidí tady longovalo, to bylo prostě úplně psycho, protože tady se překonala nějaká trendovka. Jo, volume tady bylo solidní, breakout, krása, že? Úplně jako kdyby to bylo v trendu, tak tohle je nádherný setup na long prostě, ale je to v range. Překonaná trendovka, breakout tradery, je tady volume, super, jdeme do longu. A pullback, jdeme do longu tady a pak vlastně začal bear market. Proto právě bacha na to, protože u toho range musíte vždycky otočit ten mindset prostě. Vemte si, že vlastně, pokud sledujete třeba ty analýzy nějak pravidelněji, tak já jsem byl ne mega bearish, ale byl jsem rozhodně víc bearish tady, než tady upřímně. Tady jsem byl bearish proto, protože mě prostě nedával moc smysl tady ten silný sell-off, který měl přes 50%, potom takhle agresivní breakout up, nové high, a já jsem tam trackoval upřímně ten flat, nějaký takový ten expanded flat. Do téhle fáze mi to dávalo smysl. Tady ten pohyb dolů, nečekal jsem ani za boha, přiznám se, vůbec jsem to tam neviděl, že by tohle něco takového mohlo přijít. Ale tím, že to přišlo, tak tím pádem se rozbil trend, protože my tady mohli jsme mít tady třeba krásný ABC pullback a tady už potom mohl začít nový trend, tady ABC flat, jo, struktura by zůstala neporušená uptrendová. Ale my jsme se vrátili zpátky a tohle to podle mě definuje
ten aktuální stav, že my jsme v sideways range. To znamená cokoliv pod těma 42, až když to přeženu, 38, já tam dám týdenní graf, je prostě support. Odsud by BTC s největší pravděpodobností mělo jít k nějakým klíčovým levelům. Jo, to znamená vlastně, dobrý je sledovat ten denní nebo týdenní graf, protože ty krátké timeframey, to je prostě hrozný chaos. A když si vezmete, jak se BTC choval tady a kolik lidí se vlastně tady nachytalo, bacha na to. Jo, nebrat si z toho ten fraktál a vzít si z toho to důležitý. A to znamená, že vlastně, jakmile my se dostaneme pod nějaký týdenní close, potřebujeme tam vidět knoty. Principiálně, pokud to srovnám s aktuálním stavem, tak tady byl klíčový level nějakých 34 800. Teďka ten klíčový level je nějakých 42, myslím si 42 600. A vemte si, kolikrát my jsme se podívali pod ten level, kolik lidí vlastně zůstalo zamčených na té druhé straně. Ale když se podíváme na to, jak se BTC choval, a kdyby byla nějaká silnější zastávka, tak ta silnější zastávka byla kdeže? Byla mezi 50 a 618. To znamená, že vlastně, když se vezmu z nějakého aktuálního all time high retracement, a to dno podle mě tady někde bude, kolem té hladiny, tak nám to vychází zhruba na nějakých 53-56. Teď si představte, že BTC tady bude chvilku dělat zagorku, bude tady chvilku tady pendlovat do strany a pak najednou přijde breakout na 46 a potom agresivní pohyb semka. Vemte si, kolik lidí bude zase longovat tady tu rezistenci. A co se stane? Podle mě se stane naprostý opak toho, co vlastně všichni očekávají, a bude něco takového pak třeba zahájení uptrendu. Jo, nebo nějaký extrém, třeba toto, jo, to zatím nechci předbíhat, ale chci říct jenom důležitou věc. Je to range a je potřeba k tomu tak přistupovat. Takže být teď bearish, ano, na scalping, budiš, na nějaký delší pohyb, na to, jak se BTC dřív choval, na to, na jakém jsme levelu, tak to nedává absolutně smysl, protože vy, když si eliminujete všechny možné malůvky, tak na tom grafu vidíte aktuálně tři nejdůležitější zóny. A to je tahle zóna a tahle ta středová zóna. Co je perfektní, tak třeba já miluju volume profile. Volume profile je výborná věc, ale ne vždycky je potřeba. Jo, ono vám to víceméně pomůže na ty trhy koukat, jak je sledovat, kde jsou ty levely, ale potom už to nepotřebujete, už to víceméně vidíte v té fázi. A co je třeba super, tak je dobrý si dát FX indicators, fixed range, a podívat se do těch samostatných struktur, kde BTC trávil nejvíc času, protože tím, že tam trávil nejvíc času, tím pádem tam vzniká point of control, POC. A to POC je vždycky nejdůležitější hladina vlastně, kterou tady k dispozici máme. Jo, třeba tady vychází teďka z celého toho range aktuálního, ta nejdůležitější hladina je nějakých 3400. Ale co tím chci říct, jde o to, že BTC tím, že rangeuje, tak ono má vlastně, má tady nejsilnější strukturu zde a pak má nejsilnější strukturu zde. To znamená, že vy můžete čekat to, že pokud půjdeme semka, tak se vrátíme zpátky sem. Pokud půjdeme semka, tak se vrátíme zpátky sem do té doby, než se prostě rozhodne, co se bude u BTC dělat dál, dokud se prostě ten range nerozbije a nezačne nějaký silnější trend. Teďka to POC nám vychází na ty denní graf, já tam dám třeba denní graf, aby to bylo víc vidět, kolik času jsme tam fakt strávili. A vemte si, že vlastně nám tady POC vychází na nějakých 56, tady u té distribuce proto, protože jsme šli do strany a pak přišel sell-off. A tady u té akumulace nám to vychází na nějakých 36,5, 37. Jo, záleží se trošku na grafu. To můžu trošku posunout. Nám to sedí nějak takto. Tak jsem to nechytil. Takto, to chytnu na dno. Jo? To znamená vlastně ten pohyb v tom range by měl být od těch nejsilnějších levelů po ty nejsilnější levely. A to jsou aktuálně range low a range high. Navíc, tohle je jakoby basic. Teďka, když do toho zapojíme třeba nějaké přesnější levely, tak se můžeme podívat, kde ta cena reagovala, kde bylo zamítnutí a podobně. A pojďte se na to, jak to vlastně krásně všechno reaguje na ty naše levely. A proto právě dokud BTC úplně extrémně rychle nepřekoná nějakých 60 nebo 59300 a nevytvoří fakt higher high, nerozbije ten range, tak je dobrý si zachovat ten mindset právě toho, že jsme prostě v sideways range struktuře. To znamená, podle mě ten nejpravděpodobnější scénář je takový, že tady bude chvilku ještě konsolidovat BTC. A potom nás čeká výlet velmi agresivní a velmi rychlý do té silné rezistence. Jo, tady třeba ten level těch 46-47, kde byl ten předchozí silný support, on se zdá teďka jako klíčový, zdá se třeba jako velmi mega silný, že tady musí být zamítnutí a třeba něco takového, ale podle mě, jakmile BTC chytne slinu, tak tenhle level ho nezastaví, protože je to střed range a střed range má šanci na chvilinku zastavit ten pohyb, ale podle něho nemá šanci otočit v téhle fázi. Takže já si myslím, že BTC půjde z extrému do extrému. Jo, navíc třeba ten argument pro tu akumulaci místo distribuce je hlavně i ten, že když se podíváte na týdenní graf, tak víceméně
My na tom týdenním grafu už od aktuálního topu, nebo aktuálního topu, od té doby, co jdeme do strany, což je fakt už skoro rok, tak skoro rok už má BTC neuvěřitelně klesající tendenci u volume. Když se podíváte na to volume, tak to volume je úplně žalostný v porovnání s čímkoliv prostě, úplně žalostný. A my tím, že vlastně jdeme do strany, tak tím pádem není potřeba, aby BTC byl lákavý, není potřeba jít někam semka a tady vytvářet tu akumulaci. Jo, protože pokud by tady byl ten sell-off a zamítnutí další a bylo to něco takového, nedali jsme to nové all-time high, tak bych byl třeba pro ten bear market, jo, pullback a potom nějaký další třeba dvouletý bear market. A teďka zatím stále se přikláním spíš tomu, že je to reakumulace. Co si z toho vzít je to, že podle těch předchozích cyklů zatím BTC nikam nepůjde, prostě BTC bude zamčené podle mě a bude to ještě jako dobrá průda do strany. Což nevadí, protože co je důležité, a to právě chci ukázat teďka Bitcoin dominanci a srovnání s tou historií, protože Bitcoin dominanci, tady nechci rozebírat samotnou, ale chci vám ukázat právě, jak se chovalo BTC versus ta Bitcoin dominance, protože mě furt nedává smysl hlavně to, v jaké fázi je ta Bitcoin dominance. A pokud by měl začít bear market, tak vzhledem k tomu, v jaké fázi je ta Bitcoin dominance, tak ty alty by byly v fluzovkách silnější než BTC, jo? Což mi prostě nedává historický smysl. Když si vezmu vlastně ten peak v tom roce, ten top, to předchozí all time high v roce 2017, tak si vezmete vlastně, co ta Bitcoin dominance dělala. Ta Bitcoin dominance tím, že se odrazila, tak začal bear market. A ten bear market trval 2 roky, vemte si, že vlastně Bitcoin dominance posilovala od 1. ledna 2018 do nějakého 9. září 2019. Takže 2 roky. 2 roky ta Bitcoin dominance rostla. A víceméně od té doby, co jsme tady začali konsolidovat v té finální fázi, tak Bitcoin dominance sideways range. A od momentu, kdy došlo k začátku uptrendu, což bylo nějakého 31. august 2020, od té doby, kdy začal BTC extrémně agresivně trendovat, tak ta Bitcoin dominance je bearish. My teďka jdeme do strany už rok a Bitcoin dominance jde do strany už rok. To znamená, pokud by měl začít bear market, tak na co čeká? Jo, tady vidíme z tohoto vlastně, z toho srovnání historického, že ta Bitcoin dominance jako nepotřebuje rok konsolidovat, aby mohla jít nahoru. Ta Bitcoin dominance se prostě otočí na patě a během 3-4 týdnů se prostě letí. A tím pádem mi prostě nedává smysl to, že by Bitcoin šel dolů po dokončení tady té sideways akumulace. Může jít třeba v extrémních, když to přežijeme, v extrémních případech může jít třeba otestovat těch 30 znovu. Jo, cokoliv se stane prostě. Ale i tak ta Bitcoin dominance, si myslím, že to nebude argument pro to, aby prostě letěla up, protože pokud nešla up do teďka, tak na co čeká? Jo, to prostě to mi tam právě nesedí. Takže tohleto vidíme krásně historicky, že předtím stačilo kolik 4-5 týdnů a dominance valila a začala bear market. Teďka my už rok konsolidujeme do strany a myslím si, že to, co se dělo tady v těch rangech, tak to samé vlastně se děje teďka, protože pokud ta konsolidace předtím trvala 460 dní po trendech, které měly taky stovky procent, tak si myslím, že se to bude hodně, hodně opakovat. Jo? Takže jenom, abyste viděli zhruba ten náhled. Takže takto u BTC. A co týká denního grafu, víceméně já upřímně nedokážu aktuálně říct, jestli BTC bude po 42 nebo nepůjde, já nevím. Prostě já si myslím, že ta reakce tam přijde prostě v jednu chvíli agresivní. A přijde v momentě, kdy se potvrdí to, že je tam sformované lokální dno. To je poslední věc. A super. 23 minut, klasika. A to je poslední věc a to je právě trendová rezistence, protože my jsme stále v tom range, to znamená vlastně my potřebujeme překonat vždycky nějakou nejostřejší trendovku, ustavit vyšší high, vyšší low a potom překonat nějakou hlavní trendovku, která nás brzdí. Aktuálně máme překonanou tuto trendovku, máme překonanou tuhle nejostřejší trendovku, to znamená, že BTC získává momentum. I když se to nezdá, tak prostě BTC získává na síle a poslední trendová rezistence, která mu vlastně překáží, je tahle. Dokud ta trendová rezistence je nad náma, tak stále BTC může udělat něco takového klidně, jo, potom pokračovat up. Víme, že vlastně dokud jsme pod tady tím, tak Bitcoin ten agresivní pohyb s největší pravděpodobností mít nebude. Jo? On většinou se chová právě takhle, že si vytváří nějaký sideways range, několikrát testuje ten silný support a pomaličku získává to momentum, protože nemá cenu být bearish, pokud BTC překonalo první trendovku, překonalo druhou trendovku. Může tam být nové low, to může, ale na těch vyšších timeframes by z toho nového low měl být pouze knot. Musí tam být vidět prostě ta agrese ze strany buyers. Podle mě, pokud buyers nebudou agresivní tady, tak prostě musí semka. Což není vyloučený, ale mnohem více přikláním k tomu pohybu sem.
odsud sem, pak se uvidí, než odsud sem upřímně, jo? Protože když se podívám i na ten volume profile, tak prostě tady jako jim dává mnohem větší smysl využít takového klastru pro pohyb sem a sem, než prostě odsud jakoby se snažit prorvat tohle všechno někam sem a pak teprve ten pohyb up. Takže nějaká intradenní volatilita, knoty tam podle mě musí být, protože vemte si vlastně ten range je strašně na psychiku hrozný, ale hrozný je upřímně jenom pro pákaře, jo, pro ty, co jdou futures, margin. Pro spotaře nic extra jakoby hroznýho to není, ale je to o tom právě sledovat ty známky toho, že bychom na tom dně mohli být a na základě toho reagovat. Takže stále jsme ještě pod tou hlavní trendovkou, předtím, když jsme se dostali nad tu řekněme nejdůležitější trendovku, tak jsme šli do strany a ještě jsme otestovali nějaké dvojité dno. A mě tady upřímně chybí stále ještě trošku otestovat tady ten level, klidně i nějakým knotíčkem semka, jo. Takže primárně sleduju stále ten samý scénář s nějakým sideways range. Proč tady sleduju ten triangle, už takhle, když tam k tomu není zatím žádný důvod, tak je z toho důvodu, že ty trendovky většinou fungují moc pěkně a my tady máme tohle překonané. A pak tady máme, myslím, že to byla, vydržte, to bylo možná na týdenní grafu. My tady máme potom něco takového. Tady tu. Jo, když si eliminuju tady vlastně nějaký fake breakout a vezmu si vlastně tu předchozí trendovku, která nás držela, tady praskla, tak vlastně tady ta trendová rezistence nám taky vychází na těch 53, 56. Plus, jak jsem ukazoval ještě předtím, tak pokud si vezmeme právě tady Fibonacci retracement z toho aktuálního topu, tak ten nejpravděpodobnější level je ta 50, 61, 8, což vychází taky na těch 53, 56. Takže chci tím říct hlavně, jakmile půjdeme na těch 53, 56, je to range, nebuďte bullish. Jo, zase, tak jak tomu přistupujeme teďka, tak je potřeba k tomu přistupovat potom. A já si třeba tady ty rozbory na těch vyšších timeframes dělám kvůli tomu, abych si určil ty levely a právě abych si dával bacha na to, nemění ten sentiment, protože jakmile BTC up, tak půjde takhle. Tam prostě jako to nebude žádný škrábání, to nebude nic pomalého, jo, nic takového, to bude prostě takovýhle pohyb zase. A ten pohyb vyvolá zase v tom trhu strašně moc FOMO a já nechci, aby se zapomínali na to, v jaké fázi ten trh skutečně je, protože my tady máme akorát odchylky, máme tady nějaký deviation a podobně, ale my jsme uprostřed tohoto range, jo, takže stále si držet nadhled nad tím trhem. Zatím takto a uvidíme se potom ve středu nebo čtvrtek, pokud tam je zase něco zajímavého. Takže jo, mějte se hezky, ať se daří. Ahojte.